Ahojte přátelé, já jsem Bloxel a vítám vás na svém kanále. Dneska budeme hrát Farming Simulator, jedná se o upravenou mapu, vlastně o upravenou základní mapu, upravili ji kluci, vypadá jako vlastně. Vidíte, začínáme uprostřed mapy, máme tam už svoje dvě pole, dával jsem si nový formář, abych prostě něco už měl. Jedná se o to, že tady vlastně máte farmu na koně, máte tady ovčí farmy, krabskou farmu, tady jednu, tady druhou, kozí farmu, tady to jsou slepice, taky dobrá záležitost, vlastně tady jsou skleníky, tady je vlastně další farma na krávy, další ovčí farma. Tady jsou myslím moje jabka. Myslím, že jabka. A tady máte olivy a třešně. Jo, myslím, že olivy a třešně. Takže se podíváme vlastně na naší farmu, co tam vlastně na začátku máme. Vlastně, když to zapnete, tak se objevíte před obchodem. Takže jasný, takový ten klasický kombajníček malý. Jsme tady v té garáži. Jo, máte tady hodně úložního prostoru. Tady v té garáži taky nic není. Tady máte, jestli to chápu dobře, nějaký skladiště na brambory. Jo, tady to vykydáte. Mělo by to být skladištěm na brambory a ještě na něco. A na cukr, na brambory, jasně. Tak, jdete tady vlastně dál. Tady máte nějaký prodejní body, který prostě můžete koupit. Je jasný, tady máte svoji farmu. Jo, tady na té mapě jsou prostě i semafory všude. Na každý křižovatce prostě jedený semafor, jo. Takže se prostě tomu není třeba divit. Říkám, je tu hodně úložního prostoru. Tady nějaký traktor. To tady je dělaný ten barák, myslím, že tady. No, tady zrovna nic není. Kdyby to mělo být tady? Tady taky nic není, takže vlastně až vy budete kupovat svoje nový prostředky, místa tam bude dost, jo, na uskování, jasný, jo, tady vlastně nic moc nemáte, ten začátek, jo, tady jedno vlečku, jeden sběrač, to tady. Jo, tady je další malý traktůrek. A potom tady dva traktory. Jeden pluh, jedna sávička. A vlastně každý traktor má svoje závoří, takže jdeme dále. Tady máte vlastně velký přístřešek, tam můžete cokoliv schovat. Pak tady ty dvě haly, to tady vidíte, jo, štěpka, řezanka, jasný, můžete to tady jako by to vysypat, je to úložný prostor, tady by mělo jít vlastně tohle všechno, siláž, seno, tráva, seno, plíce, prasečí krmivo, no prostě takový ty věci, které prostě pak budete potřebovat ke zvířatům. Tady máte další přístřešek, vlastně je to i s autodílnou, když to řeknu tak jako blbě, no se servisem prostě, jo. Tak není to, jo, oni ten servis toho odebrali. No tak prostě tady máte další hangár, který spoustu úložního prostoru tady máte. Vlastně vy tady vlastníte dvě pole. Jedno je tady. Nám dali hnedka na začátek řepku.
Na druhém poli to vypadá na pšenici. Takže bychom si vlastně teďka tady v tom dílečku vlastně sklidili, pozbírali a uvidíme, jak to bude časově. Kdybychom třeba i zorali jako v srpnu. Vlastně to je nějak velmi to. V srpnu jako víceméně nic moc sázet nemůžete, hlavně jako zase nemáte tolik finančních prostředků. Vlastně tato série by se měla skládat z toho, že budeme hrát na této mapě, že bychom vlastně z toho ničeho udělali něco, jo. Já pak, když já teďka vlastně tuhle první misi uděláme tu, že to tady všechno pozbíráme, aby nám to nezvadlo, a třeba druhý díl, že bychom si udělali buď takhle, abych to neřekl blbě, buď druhý a nebo třetí díl, bychom si udělali takovou jako poznávačku po té mapě. To tady vidíte, jestli jsem s tím chtěl projet, ale to nevyšlo prostě. To stejně musíme vrátit tady na ten nesmysl. To ustálí se to, jo. Já nevím, jestli druhý nebo třetí díl, že bychom si prostě tu mapu projeli, ukázali bychom si, co tam vlastně kluci přidali, co tam nepřidali, jaký tam máme různý plodiny, pojedeme se podívat, když tak ke skleníkům, já to zatím rozložím. Já úplně nerad, já jsem úplně nešťastný, když to věci prostě se mnou, jo. Já radši, když se vejdu někde do futerku a projedu tam. Těma futrama úplně normálně už jako nemusím to slyšet, jo. Ale jako když to neprojedem, tak prostě tam je ještě možnost jako projet svou druhou bránu a prostě to jako celý oběc. Ale říkám, tahle mapa se mi líbí, že to vlastně máte. Ale když to řeknu blbě, je to roztahaný, ale je to lepší, než abyste to měli na tom naplácený na sobě. Hele, dobrý. To je kombajn. Předpokládám, že teďka mi nedá. Takže si to tady v klidu vyzbíráme. Vyzbíme si to sami, ať to vlastně tak něco máme, já to tu zábavu. Říkám, já úplně nesnáším tady ten první kombajn, ale to takový malinký, to bylo, když to projedete, tak vám se vám utečou tyhle. Mám tam namodovaný nějaký věci, ale říkám, peníze nemáme. Chtěl bych si do začátku vlastně na to vydělat a vlastně tu farmu budovat vlastně s těma 100 tisícema a vlastně kupovat nové věci. A ještě zpomalím čas. Tam neběží, ať máme prostě v klidu čas to všechno sebrat. Já myslím, že v tomhle díle bychom sebrali hle jenom první pole. A v druhém díle bychom sebrali třeba druhý pole, zorali to. A pak bychom si třeba v tom třetím díle fakt projeli tu mapu, abyste ji viděli. Jak to tam přidali. Říkám, hrál jsem tu mapu, jako mi se líbí z toho důvodu, že tam máte tam ty jabka, můžete dělat mošty, džusy, máte tam ty třešně, máte tam ty olivy, spoustu. Spoustu prodejních míst, jako ty prodejní místa jsou víceméně u sebe, jo, takže tam vlastně. To je taky tak nějak dobrý, že vlastně vy nemusíte jezdit nebo chvíli kam, prostě stačí se naučit ty cesty a vždycky tam dojedete, jo. Když jsem to hrál poprvé, tak jsem tam trošku zabloudil, bo mi nenapadlo, že budu muset otvírat brány, aby prostě byl dovnitř. Jo, takže říkám, myslím si, že jsme tady na té mapě,
mohli začít jakože udělávat prachy a postupně dokonalovat svoji farmu, skupovat skleníky. Já bych vám to i ukázal, ale mi se to teď neukáže. Bo já žádný skleníky nevlastním. Jo, jsou tam přidané snad okurky, papriky, salát, meloun, maliny. Jo, jako je, dali tam toho dost. Jako, abych vám řekl pravdu, jestli jsem nespomněl, co tam dali. Tam dali i nějaký nový plodiny, či nedali, nebo jestli tam jsou stejný. Kdybych vám to tak pěcal, to je to nebo. Ale všiml jsem si, že sbírání tohohle pole bude trošku na díl. Hlavně já, kdyby jsem sem najel s tím velkým, tak by nám to tady robilo neplech na tom dalším poli, jo. Říkám, dal jsem si tam pár módů, který se mně líbily. Ale říkám, to se sbírá 100 metrů, to je to krásný, to jedno pole projedete dvakrát a máte jako vybíráno. No tak já doufám, že to nějak pozbíráme tady. Tady je zase dobrý, že nemusíme nějak dbát na tu rovnoměrnost. No já se ještě podívám, jestli tady nedávají. Je to fakt, ty. Opravdu nedávají teda. To je jako kupovat tady tu 100 metrovku za 70 tisíc, to se mi jako nechce doma, těch peněz to moc nemáme. Jo. Sami sobě. Tady jakože budu podjezdit, no. Jinak to asi nebude. Ono by to šlo ještě, kdybychom najmuli nějakého trotlika, který by to tady za nás odjezdil. My bychom si zatím mohli jako tu mapu jako v klidu projet, jo. Že bych to vám ukázal, no jestli tam máme v čem dát, vůbec nevím, jestli tam tady. Ale dobrý, já tam někoho najmu, ať to tady odjezdí. Uděláš. No, tak to mě magor odjezdí úplně blbě, takže si to odjezdím sám. Když tak tam pak hodíme nějaký ten střih, aby prostě se tady nekoukali, jak jezdím po jednom poli, jo. To je jako asi jako nezáživný, jako koukat, jak jezdím po jednom poli a bude, ty vole, co on tam tak dlouho dělá na tom poli, teď má ty fajný kombajn, ty vole, německý, ty vole. Tak pomalu teda. No jako fakt ten začátek tady s těma pidi kombajníčkama, to je jako je fakt nadíl, jo. No a tak aspoň to asi toho jako užijete. No když si vezmete, my jsme si představili, co máte v tom baráku, tady jsme udělali 4 proužky a máme 4 hodinky za sebou, jako. Půjde to pomalu, na začátku to půjde určitě pomalu, jo. Bo říkám, máme jenom 2 pole, ceny těch polí jsou tady. Já nevím, jestli to je moje tohle, nebo co to je. YouTube popatří tady k tomu, jo, takže to by mělo být. Ale počkejte, tyhle. Tohle to. Ty ceny